něco. Číňanec, vole. Promluvil, vole. Číňanec. A zase promluvil, vole. My ti nerozumíme. Tak tam nejsi. Kluku. Mluv pomalu. Ať ti rozumíme. Píčo, to jsme zažili v Chorvatsku. Pamatuješ si to? Co? My jsme šli na trh, jsi šel s náma, nevím, šli jsme na trh a nějaká paní, vole, jakože byla prostě na dovolené v Chorvatsku, Češka a potkala prostě jako Chorvata a ptala se prostě, přišla, kde je tady trh? Kde je tady jakože trh se zeleninou a frajer, jakože co? A ona říká mu, zelenina, koupit, kde? Zelenina, koupit, kde? Šílené, ty vole, to jsem zažil, ne? Naživo, jakoby. Hej, tohle, fakt jo, ty jste malé tady. Tímhle to pro mě jako skončilo, protože to jsem fakt jako, že víš co, jako každé ráno se probouzíš, vole, v takovém stavu, jako se probouzím tady na těchhle, vole.